Potom roku máte tak na ten ten, ten roustal, tam to máme. Jo. Chtěla bych ale chtěla vlastně zajímat. Policisté v Olomouci řeší za poslední dva dny už několik případů. A poslala se ta podořeška, si myslím. Jo, chceš, no. Skončila platnost loňských dálničních známek. To mě nezajímalo nic jiného. Za sebou ale zanechal spoušť zdravotníků. Na ulici Hlubov v Olomouci. Odcizil z těchto loňských dálničních známků na rok 2013. Předběžná škola na vozidla je vyčíslena na 4 000 Kč. Další případy zaměstnaly, kdy byly dnes. Špatně vyplněná známka bez kontrolního kuponu je sice neplatná, ale známkový fantom spoléhá na to, že policistům často stačí lepný pohled na sklo. Současně s vyšetřováním krádeže spustili výkony také kontroly nových známek na dálnicích.